Čangec lidi, já si říkám Darkouš a zdravím vás u dalšího videa. A dneska se podíváme na další díl z Epesu, samozřejmě, jak už to tak vypadá. Věřím, že jste se všichni těšili, měli jsme tady 5 dílů po sobě Subnautiky, protože prostě vyšla a bylo to aktuální a já Subnautiku žeru, takže doufám, že jste se podívali, kdo jste jako zaznamenali, že jsem tu Subnautiku natáčel. Pokud jste ji neviděli a zajímá vás, co ta hra obsahuje, nezapomeňte se podívat tady nahoru. Já tam nedošáhnu, tady, jestli vidíte moji myš, tady nahoře by to mělo být takové upozornění, že je Subnautika venku. No a dneska nás čeká Třaskův úkol, půjdeme do dungeonu pirátského. Slyšel jsem, že ten úkol celkem super, ale nějak jsem se na něho nedíval, jenom jsem si ho našel na Wikině, ale nedíval jsem se ani na to, co v tom questu je obsažené. Takže všechno bude z první ruky. Dobře, Třasku, máme tady úkol pirátské prokletí. Potřeboval bych od tebe pomoc s několika úkoly. Neznám nikoho lepšího, kdo by se na to hodil. Tortuga je vzhůru nohama, nějací námořníci prý našli vzkaz v láhvi z prokletého ostrova. Prý se tam mohla potvrdit legenda s kapitánem Morganem. Jakoby nestačilo, že se potýkáme s orky. Vy jste našli flašku, která se týká legendy o kapitánovi Morganovi. Já nevím, jestli to jako náhodou nebyla flaška od kapitána Morgana, nebyli jste tak trošku ožralí chlapci, ale nevadí. Proti gustu, když chcete to nazývat legendou, tak proč ne, že jo? Budeme to muset prověřit, ale ještě předtím tě požádám, abys zašel za správcem města Zoredem. Chce po nás práci, ale dej si pozor, Zored je stělesněním přetvářky a intrik. Říká se, že kdo se mu znelíbí, toho nemilosrdně pošle na popravu. Všichni žijí ve strachu, ale co mají dělat, z okolních měst nám jen těžko někdo pomůže. Mají vlastních starostí dost a neposlouchali by. Jsme tu odkázáni jen sami na sebe, takže buď opatrný. Zored, to je takový ten sviňák. Ale myslím, že jsme s ním ještě nemluvili, nebo jsme s ním už mluvili v nějakém videu. Nejsem si jistý, budu to muset oběhnout, ale kudy? Někde, kolem tady toho popraviště. Neslyšel jsi, odejdi. Jo, to víš, že jo, odejdu. Strážný, vynervený. Neměli jsme tohle tady naposledy, když jsem byl v Tortuze, že jsem spadnul z toho bloku, protože jsem se zasekl čelem o ten vrch. Myslím, že to je taková, jak se to říká, tradice už u mě. No, proč ne, že jo? Když můžem. Zoredy. Vypadáš otřesně. Máš strašný skin. Tebe jsem tu ještě neviděl, takže ty jsi nový člen Bratrstva Dobrodruhů. Slyšel jsem, že nějaký nováček z Aragonu porazil samotného démona. Nemáš v tom prsty? No, na tom nezáleží. Chci po tobě, abys nás zbavil těch agresivních, otravných racků, kteří nalétávají na tuto věž. Protože mám ve věži malou výslechovou místnost, dost nás ten řev racků ruší a často i klovou lidské maso. Žebřík nahoru na věž najdeš z druhé strany této věže. Nechal jsem ti také odemknout poklop, abys neměl problém dostat se nahoru. Chci po tobě zabít alespoň 4 racky na vrcholu věže. Nemyslí si, že to bude jednoduchá práce, tihle radci jsou rychlí, agresivní a budou na tebe útočit. Dokonce tě možná ani nenechají vylézt nahoru. Tak na co ještě čekáš? To je pozitivní. Jak krásné, milé. Takový racek. Kurma se tam lese. Jo, BTV, mám tady zase 3D žebříky a kaktusy a kdo ví co ještě od mého bratra, takže komu se to líbí, samozřejmě mrskněte tam ten palec nahoru, pokud mě budete lajkovat, tak mě YouTube bude víc doporučovat a budu mít lepší ten YouTube algoritmus, což už teď není špatné, protože mě třeba YouTube doporučuje ve videích od Kovyho a takových lidí, z čehož mám samozřejmě radost a moje frekvence doporučení, respektive doporučení, já vám řeknu, jak to funguje. Když vy se díváte na nějaké video a máte nakoukáno něco, co se týká videí, která natáčím já, to znamená, ať je to Subnautica nebo tadyhle Epes, to znamená, pokud se díváte třeba na Minecraft a tak dál, tak vám to může doporučit moje video,
a šance na to doporučení je nějakých 20%, že vám vyskočí upoutávka na mé video, to znamená... OK, spacem, dobře, já tam musím vylézt, nějak to vyšmoulím. Možná jsem měl jít furt rovně, nevím. Prostě vám vyskočí takový ten náhled mého videa. Prostě náhledák klasický a pokud na něho kliknete, tak samozřejmě vás to odkáže na moje video. Takže to dělá asi v 20%, pokud máte nakoukáno něco společného s mými videi. Samozřejmě, pokud chcete, aby se kanál více rozšířoval, chcete tady mít víc lidí, se kterými se budeme bavit, povídat si, se kterými můžeme chodit do dungeonu, já nevím co ještě, už jsem s pár lidmi chodil po dungeonech, pomáhali jsme si navzájem. Bylo to celkem fajn, takže pokud chcete takových lidí víc, wow, tak samozřejmě nezapomeňte doporučovat má videa nováčkům a... What? What? Za prvé, co to je za damage? What the f... Vypadni! Vypadni ode mě! Ty svinio, hej ty vogo, to je damage. Proč jsou dva? To je přesilovka, viš, mejdi. Letíš? Skap. Skap. Už jsou tři? Já doufám, že se nedesponují. Wow, kam zletěl. WTF. To udělané tak, abych je nemohl... Hořím, skvěle. Sam od sebe. Kam ses to zabugnul? Oni můžou proletávat skrz zdi? Dobré. Tohle není vůbec fér. Oni mohou létat skrz zdi. Já budu potřebovat vyletět na... vyletět, ano. Jo, vyletět, určitě. Já potřebuji vylézt nahoru. A tam by snad na mě nemuseli. Nebo jako... mohl bych tam mít nějakou oporu, že by mě tolik nezhazovali. To je ale pěkně nechutný quest. No nic, zase s těma rackama asi budu muset nějak vypořádat a potom se vám ozvat, protože tohle asi bude na pěkně dlouho. A štve mě, že ten jeden racek měl nějakých 12 životů a... pak mě zhodil hajzl. Tvoj. Nevím, kdo to vymýšlel, tyhle ty questy. EPESY! Aspoň, že mi hudba hraje. To je pozitivní. Mám to hotové, ty svině, já radši mizím. Já mizím dolů, toto nejde, to jsou hajzly, to se nedá. Mrchy jedny rackovské, ty vole. Ono je to hrozně rychle, aha, dobře. Já se zabil pádem. OK, tak proč ne, že jo? Jako, je to rychlejší cesta dolů, ale ne rychlejší cesta k tomu hajzlíkovi. K jakomu máme vůbec jít zpátky? Za správcem. Stupidní úkol, kdyby se aspoň nebugovali do té zdi. Víte, co vám doporučuju? Teď mě to napadlo. Doporučuju vám, zapněte si F3 plus B, což vám ukáže hitboxy. Vidíte? Tady to je. Ono vám to ukáže, kam se to... stvoření, ta příšerka a různé postavy tady dívají, třeba tady. A to bílé je, do čeho je můžete hitnout, jo, tady k hitu mimo to bílé, teďka když přejdu do toho, tak už ho můžu hitnout. Takže takhle uvidíte, kde můžete hitnout ty racky, protože jinak je to fakt otravné. F3 plus B, jo, vypnu to. Co to tady je za levitující hlínu? Vidíte to? Aha ne, to je skála, dobré. Já jsem tam viděl ten jeden blok té hlíny a myslel jsem si, aha, levituje. A tady se nenačítají čánky zase, to je strašné. A to připojení. Kolik mám ping? 15. Pohoda. To už jsi zpátky? Myslel jsem, že ti to potrvá déle. Doufám tedy, že jsi svou práci odvedl znamenitě, protože... kdybys mě zklamal, tak by se ti to šeredně nevyplatilo. Nicméně svou odměnu dostaneš od Třaska, až se přesvědčím, že problém s Racky je opravdu vyřešený. A teď mě už nech, budu se věnovat vykonávání spravedlnosti, protože spravedlnost je to nejdůležitější. Jo, dobře. As you wish, my lord.
Tudma, skočím, jo. Ajsu. Dobře, třasku. Tenhle quest bude, nevím na jak dlouho, on by měl být relativně dlouhý, takže uvidíme, třeba bude i na víc dílů, to by pro vás bylo pozitivní, protože bychom mohli mít víc videí, samozřejmě. Zase chtěl pobít racky? Brrr, jenom jsem už ty racky zabíjel, řeknu ti, ta výška mi nedělá vůbec dobře. Přijde mně, jako by zvířata v Tortuze byla agresivnější než kdekoliv jinde. Ti rackové, jako by se dožadovali lidského masa, zvláštní. Jinak, nezmiňoval se Zoret o nějakém vězni jménem Tormund? Nebo o lahvi? Vsadil bych se, že v tom má prsty Zoret. Do Tortugy připluli na malé loďce dva námořníci a prý se jim do sítě připletla velmi stará láhev se vzkazem. Tormund po celé Tortuze roztruboval, že na tom vzkazu bylo napsané, jak najít prokletý ostrov, ten, který byl prý osudný strašlivému pirátovi Morganovi. Na tom ostrově má být obrovské bohatství, ale také nebezpečná kletba, o které nikdo pořádně nic neví. Pokud to opravdu bylo vodítko k tomu legendárnímu ostrovu, musíme to prověřit. Ovšem, Tormund prý včera v noci zmizel. Potřebuji, abys ho našel a zjistil o tom vzkazu v lahvi víc. A buď opatrný, Zored je nebezpečný správce Tortugy. Libuje si v mučení a má tu hromadu špehu. Budeš tedy muset jednat velmi opatrně. Jeho společníka, se kterým se plavil, najdeš dole v přístavu. Jmenuje se Swen. No. Máme najít Svena, toho jsem už myslím viděl. Omlouvám se, dneska budu se možná přeřekávat. Je to vůbec češtinářsky správně? Prostě budu občas dělat chyby ve čtení, protože mě bolí malinko zevnitř red. Jakože v hubě. Já jsem se pokousal prostě a bolí to trošku, takže někdy souhlásky a samohlásky vyslovuju jinak. Už si dneska několikátý, kdo se mě na Tormunda ptá. Nevím, kde je, měli jsme jet na ryby, ale zmizel. Včera večer jsem ho viděl naposledy. Šel do hospody vyprávět o té prokleté flašce. Říkal jsem mu, že takhle na sebe přivolá jen problémy. V té flašce byl vzkaz, prej od samotného člena posádky kapitána Morgana. Musela být na moři hrozně dlouho, než jsme ji s Tormundem zachytili do sítě při lovu ryb. Ale nečetl jsem to, neumím totiž... No, prostě jsem to nečetl a tyhle věci neberu na lehkou váhu. Boha Sejdona nesmíme naštvat, ale po Tormundovi, jako když se zem slehla. Když ho najdeš, budu rád, zkus se zeptat v hospodě. Dobře, v hospodě. Myslíš si, že když zašel do hospody, takže rovnou zmizel z ní, jo? Třeba se spil pod obraz a teďka jenom někde vychrapuje, psi. Ty budeš zbytečně se... Tady k strachovat, chlapče. Tady? Ne, tady... Kovář Byron? Co to dělá kovář Byron? Tady jsou noví kováři! O těch ani nevím! Wow! To je cool. A tady není nic. Proč kovář Byron, když Byron byl spisovatel? That's very suspicious. Tormund? Jo, tenhle, ten ožralej, co tu všem motal hlavu nesmyslama o hromadách zlata na prokletým ostrově a snažil se tu láhev se vzkazem prodat za Myland? Ten hlupák by těm povídačkám věřil. Pil tu celou noc a nad ránem odešel, víc jsem neviděl. Najdi někoho, kdo mohl vidět, kam Tormund odešel? Pian? Stařec! Tady byl ten stařec, ne? Šebrák. Jestli jsem viděl Tormunda, to si píš, že viděl. Ale co pak hospodský ti to neřek? Hospodský mu nevěř, chceš, aby ti řekl, co se s ním stalo? Tak to mi budeš muset něco doníst. Co třeba flašku sikterského rumu? Sežeň mi a já ti povím, co jsem viděl. Sikterský rum. Počka, co je to tady? O, čestka, ale je prázdná. To je škoda. Pojď sem. Proč? Znovu se zeptej hospodského na Tormunda na sikterský rum. What? Že by chyba v questu? Nemůžu totiž na hospodského vůbec kliknout.
Klik. A už konečně. Ty věříš potulnýmu žebrákovi? Řekl jsem ti pravdu, Tormund nad ránem odešel. Asi někde chrápe a vyspává opici. Cože to chceš, sekterský rum? Myslíš, že tady v těch... že tady z těch pianů by někdo měl na láhev sekterskýho? Ne, ne. Ten já nevedu a myslím, že se už ani nedá sehnat. A pokud jo, tak za strašný prachy. Sekterský rum? Jakože... To je... Na památku Siktera, nebo to vyráběl sám Sikter? Že by tady měl jakože rumový nějaký... biznis. No já jsem ti neřekl, že sehnat tu flašku bude jednoduchý, ale hospodský lže, věř mi. Ale když ti to řeknu, budu riskovat svůj život a pokud mám riskovat život, chci za to něco hodnotného. Sikterský rum je legenda, už se téměř nedá sehnat, ale poradím ti. Říká se, že za Tortugou byla zátoka pirátů, ve které se potopila loď plná sikterského rumu. Být tebou, zkusil bych to. Zátoku pirátů najdeš za mnou, za kopcem. Je tam ještě molo. Jo, to je taková ta jeskyně, které říkali přístav. Jo. A bylo to na... Já už nevím, co to bylo za směr, severovýchod, nebo jaký směr a nebylo to to správné místo. Takže tady máme najít, jo, tuhle loď. Najdi sikterský rum. Sikterský rum? Easy, to bylo jednodušší, než jsem si myslel. Ještě, že mám ten Death Strider... Enchant na botách. Nepřežil bych, kdybych se tady plavil půl hodiny. Doufám, že po mně nikdo z frakce nic nechtěl. Kdyby jo, napište mi pod video. Napište mi pod video, jestli někdo chtěl něco z frakce, protože já vůbec nečtu ten chat, když natáčím. Díky, je radost s tebou uzavírat dohody. Jsem zvědavý, jak bude chutnat. No, něco jsem ti slíbila, věř mi, i když jsem žebrák, své sliby vždy plním a mluvím pravdu. Včera o půlnoci jsem vtrhli Zoredovi mučitele a odvlekli v poutech toho námořníka Tormunda pryč. Není pochyb, že ho odvlekli do zdejšího vězení, o kterém se říká, že se z něj nedá dostat. To je všechno, co o tom vím, pokud se s tím ale rozhodneš něco dělat, buď opatrný. Ten Tormund tady vykřikoval, že ví, jak najít prokletý ostrov pirátů. Co jsem zaslechl, tak správce města Zored je velmi nebezpečný člověk a jeho mučitelé a popravčí jsou daleko horší než všichni piráti dohromady. Znáš legendu o kapitánovi Morganovi? No, jako teoreticky. Když mi kámoši chodili chlastat, tak mi vyprávěli moc pěkné legendy, co zažívali při kapitánovi Morganovi a myslím, že tohle bude dost podobný. Takže... Jako mluv, já si rád poslechnu pěkné, veselé historky. To jsem si mohl myslet, tady máš knížku. Být tebou se ale rozhodně nesnažím ten ostrov najít a už vůbec nepátrat po Tormundovi. Myslím, že Zored by velice rád našel poklad, který by posílil svůj vliv na městem. Jo. Co tady máme? 6 stránek? 6 stránek. Jako, máme na to čas. Já si myslím, že bychom tím mohli zakončit dnešní video. Zajdeme ještě za Swenem a přečteme si o tom ostrovu pirátů. Pokud vás už to nebude zajímat, tak po Swenovi samozřejmě to můžete tipnout. A nebo si hoďte mé video jako klasicky, což je jedna z možností, jak se koukat na moje videa. A někteří lidi psali, že to je super. Hoďte si mé video na lištu, jděte přitom třeba kopat, nebo já nevím, co rádi děláte a poslouchejte. Já si myslím, že číst neumím zrovna špatně, samozřejmě někdy se přeřeknu, ale to dělá každý, že jo. Cože, oni ho odvlekli do vězení? To snad není pravda, já mu říkal, že to nesmí moc vytrubovat. Za ten svitek z posádky prokletých bude taky prokletý. Říká se, že kdo se dostane do zdejšího vězení, už z něj nevyjde jedině na popravu. Nech mě už být, tohle je pořád proradný město. Neskončilo to zrovna veselé. Mě by zajímalo, jestli Třask nám řekne ještě něco dalšího, nebo jestli nás už pošle dál hledat. Víte co? Zjistili jsme, jak
Tormund skončil, já tady vyplavu nahoru a půjdeme si přečíst teda o tom Morgénovi, protože přece jenom jak vzniká dobrý chlast, se asi všichni rádi dozvíme, že jo. Jak říká náš učitel, chlast, slast. To bylo motto našich hodin v chemii, tyjo. Tak jo. Prokletý ostrov prý leží daleko na moři a nikdo kromě uctívačů boha Sejdona ho nemůže nalézt. Ostrov, který byl dřív posvátným místem, se stal místem tak temným a nebezpečným, že všichni, kdo na ostrově v bouři ztroskotali a zahynuli, potkal stejný trest. Jako strašlivou posádku kapitána Morgana. Ten byl ve své době největším pirátem, který nashromáždil pohádkové jmění. Plavil se pod vlajkou staré říše, která jeho pirátské řádění podporovala. Morganova touha po zlatě však neznala hranic a brzy začal útočit i na lodě říše, která ho ochraňovala. Po tomto činu ho zajali a uvěznili, ale ne nadlouho, protože kapitán Morgan nashromáždil obrovské jmění a za něj se vykoupil. Později se dokonce stal správcem ostrova Sigrid a zdálo se, že svému trestu unikl. Stará gorlandská říše mu zakázala podnikat jakékoliv nájezdy, ale to Morgana nezastavilo. Se svými krvelačnými muži vyplul hledat posvátný ostrov boha Sejdona, na kterém podle pověsti bylo nezměrné bohatství. Od té doby již nikdo kapitána Morgana nespatřil. Podle legend ho přistihl osud tak strašlivý, že si ho žádný smrtelník nedokáže představit. Kapitán Morgan prý nikdy nenalezne klid a bude trpět ve své strašlivé za své strašlivé hříchy mezi životem a smrtí i se svou posádkou. Námořníci, kteří prý ostrov za bouře nalezli a zemřeli na něm, se prý přidali k posádce ztracenců, kteří jsou navždy připoutáni ke zlatu na ostrově. Já myslím, že celkem creepy story. Není to úplně špatný, ale mohlo by to být lepší. Já se s vámi loučím, lidi, uvidíme se určitě u dalšího videa, protože máme tady quest, který musíme splnit. Po dlouhé době něco dobrého, já jsem úplně na tenhle quest zapomněl a moc krát děkuju hráči, abych řekl tvoje jméno úplně přesně a správně. A ty nejsi ani online. Tak nic. Myslím, že se jmenuješ Toustík. Toustík, takže děkuju hráči Toustíkovi za to, že mi tenhle quest připomněl. A uvidíme se určitě u dalšího videa. Nazdar!